zavřít dveře. Čau ty lidi. Ne, počkat. Tak. Já vás tady všechny vítám. Jak vidíte, tak mám pořádek. Takže, ahoj lidi, vítám vás u nového videa. A dneska tu máme Ask. Ráda bych vám narovnala turku, ale no to nejde. K tomu se dostanu, ale než tady mám otázky, které jste mi psali už před hodně dlouhou dobou na Instagramu, který tady mám teda v tabletu, se kterým jsem se hádala asi 10 minut, než se mi konečně podařilo ty otázky získat. No a pak tady mám ještě když tak pár otázek od jedné slečny, ale já myslím, že už tak to bude hrozně moc otázek. A já to budu hrozně dlouho říkat a už teď to má minutu, protože jsem prostě taková. A jinak chci se mluvit, že mám čepici, ale venku je zima. Ne, mám totálně masný vlasy, protože s tímhle si nemůžu umýt hlavu. Tak jsem se to snažila nějak zamaskovat, ani se s tím nemůžu namalovat, takže vypadám jak smeták. Ale to nevadí, jdeme na otázky. Otázku, kterou tu mám od spolužáka, je, natočíš někdy video s nějakým kamarádem, prosím? Nevím. Možná někdy jo, když třeba se mnou pojede za koněm, třeba jakože za falkem, tak třeba bude video, třeba bude vlog. Potom, tady mám druhou otázku. Proč jsi si vybrala zrovna falka a plánuješ jezdit závodně s falkem? Proč falka? No, tak já nevím, my jsme se na něj jeli podívat, vlastně kousek od Pardubic byl, myslím. A on byl prostě takový. Já nevím, mě se hrozně líbil, byl hrozně roztomilý a na to, že měsíc nebyl pod sedlem, byl hrozně zlatý. A celkově byl takový, jakože i na ošetřování takový tuňťa a prostě úplně nevím proč, prostě jak jsem se na ní sedla, tak jsem říkala, jo, to je ten kuň, který prostě vždycky říká, je srdcový kuň, nebo já nevím, jak se tomu říká teď přesně úplně prostě, že poznáte, jako když přijde ten kuň, jako který je vám souzený. A jestli plánu teda jezdit s Falkem závodně, máme to v plánu, ovšem nechci nic plánovat, protože jakmile já něco začnu plánovat, tak se ty plány totálně zhatí. Takže prostě ano, mám to někdy v plánu, ale uvidíme, jak to vyjde, ale nejlépe už bychom mohli letos vyrazit na nějaký hobíky. Jo, a jdeme dál. Kolik je Falkovi? Je mu teda 5 a v dubnu mu bude 6. Kolik ti je? Bydlíš v Praze? Bydlím v Praze a je mi 16. Co momentálně s Falkem trénuješ? Tak aktuálně se jako soustředíme hodně na přejezdování a vlastně začínáme s kavalatovou prací a postupně už bychom měli začít i skákat, ale tak nějak jako to střídám. Já nevím, mně prostě přijde lepší to různě prostřídávat, aby ho to bavilo, aby to bylo pestrý, aby to nebylo furt to samý do kolečka. Takže třeba máme někdy, že longujeme, někdy jdu jezdit, přejezdujeme, někdy máme kavalety, někdy děláme práce ze země, někdy se jdeme jenom projít, někdy ho jenom třeba vyčistím a poňuňám. A taky máme v plánu teď výští, ale zatím to nějak nevyšlo, protože buď byla už tma, a nebo prostě bylo hnusný počasí, a nebo třeba mám něco s rukou. Proč jste se přestěhovali? Vlastně přestěhovali jsme se z toho důvodu, že původní areál byl na prodej, což bylo dost nejistý teda budoucnostně. A vlastně taky jsme se přestěhovali, že to byl prostě lepší areál. Větší hala, větší výběhy, což byla pro mě hlavně priorita. A celkově mi to přišlo jako hrozně fajn kolektiv, takže vlastně tak. A vyšlo to cenově zhruba stejně. Jak dlouho ho máš? Mám ho teda rok a půl, tuším, nějak tak, takže tak. S kama ho máš? Takže mám ho kousek od Pardubic z jedné stáje, nebo spíš taky farmy. Co jste spolu dokázali? Já úplně nevím, na co tato otázka směřuje, ale mi přijde, že jsme si tak nějak jako našli svoji společnou cestu, která chvíli trvala, než jsme ji našli, protože vlastně ze začátku toho s ním nebylo úplně jednoduchý. A vlastně teď, čím díl ho mám, tím víc jako zjišťuju, že už bych jinýho koně nechtěla. A vlastně tak, no. Takže vlastně dosáhli jsme toho, že už tak nějak jezdí normálně, začíná chodit na přilnutí a vlastně celkově už se můžeme posouvat v tom, jakoby v té práci a nemusíme řešit to, aby prostě celou hodinu nedělal jenom kraviny, ale soustředil se na tu práci, jestli mě chápete. A toho si fakt cením. Jinak taky, kdykoliv chci, tak se můžu na nákočák, na panelku a napoje prostě na tohle v pohodě. Odkedy vlastně Falka? Je to teda 1.5.2017. Jo, 2017. Jak s Falkem pracuješ? Jak už jsem říkala, tak se snažím, aby to bylo takový jako pestrý, aby to nebylo furt jedno to samý dokola. Takže vlastně střídáme v týdnu různě lončování, ježdění,
práce ze země, nějaký takový ty blbnutí jako cirkusový kousky, procházky, čištění, masírování a já nevím co všechno. Pokud by vás zajímalo úplně přesně jakoby co děláme, tak na Instagramu, že máte vždycky rozpis, jakoby co jsme ten den dělali a tak. Takže určitě sledujte Instagram, který máte v popisku. Proč se stěhovala i Kája? No vlastně, my jsme se tak nějak jako dohodli na tom, že bychom se asi jako obě přestěhovali a potom jsme jako viděli, že i se jako zdražilo ustání tam, kde jsme byli, takže jsme se rozhodli, že si najdeme něco jiného. No a vlastně to došlo tak, že jsme našli místo, kam můžeme obě a obom se nám tam hrozně líbilo, takže to bylo prostě jasný a vlastně jakoby tak no, i když teď poslední dobou se tam vůbec nepotkáváme, což nás hrozně štve, ale zrovna dneska bychom se třeba potkat měli. Ha, a už jdeme na poslední část jakoby těhle otázek. Od kolika ti jezdíš? Teď nevím, jestli to myslím jako od kolika, nebo od koliká ty. Protože já jezdím od nějakých svých 11 let, takže už to bude 5 let zhruba, co a? Z toho první rok jsem jezdila jednou týdně, druhý rok už dvakrát, druhý půl rok jsem jezdila dvakrát a pak už čtyřikrát a pak už to nějak prostě jsem jezdila. Vím, že jsi to Vím, říká si, že to nechci říkat, ale jestli se něco změnilo, tak kde je teď fakt ustájený. Na tom, že to nechce říkat, se nic nezměnilo a já myslím, že není tak těžký si to vyvodit, kde jsme. A prostě nechci to říkat veřejně, takže se omlouvám, ale tohle zatím nebudu říkat. Jak vám to jde s Falkem? Poslali jste úžasný. Děkujeme a jde nám to teď dobře, až na to, že prostě se mi to tak trošku pokazilo. A jak dlouho si věnuješ koním? Jinak si moc super. Děkuju a věnuju jsem teda 5 let. 5 a něco. Já nevím, prostě nějak okolo 5. Jak se máte v nové stáji, jak se má Falko? A prosím, pozdrav mě do videa. Takže zdravím Nikol Vrbovou. Máme se teda dobře. Falko je nadšený, že má výběh. A vlastně teď má ještě jakoby zimní výběh, pak bude mít ještě větší, takže to bude ještě víc nadšený. Ale vypadá spokojeně, takže tak. A poslední otázka, jo, to není otázka, ale jestli natočím s Falkem, jak pracujete, když jste v nové stáji. Určitě natočím a já myslím, že i ve vlogu v tom vánočním jako je trochu vidět, jak zhruba co celá pracujeme. Uděláš video o tvé kariéře skrz koně? To asi úplně nevím, ale možná někdy, ale myslím, že teď jako se to ani nedá nazvat kariéra. Prostě tak nějak cesta. Bude merch. Jako říkala jsem si, že někdy by mohl být, ale řekla jsem si, že by to mělo smysl asi až nějak jako třeba až, že prostě si nemyslím, že jsem natolik slavná, abych mohla mít svůj vlastní merch, takhle jsem to chtěla říct. Bude sraz, po případě setkáme se někdy? Sraz zatím neplánuju, ale potkat mě můžete de facto na každý koňský akci, což znamená třeba výstava v Lysí, nad Labem, příští rok i na playoffs, protože to už půjdu. A potom třeba ještě jaro s koňmi v Lysí a tak. Plánuješ další eskadronku? Tak to je jasný, že plánuju. Já prostě na tomhle, ne, že bych na tom byla závislá, ale prostě eskadronky jsou eskadronky, ale zatím jich máme dost, takže blízko budoucnosti asi ne. Můžu ti poslat balíčky? Jako můžeš, ale rozhodně to není žádná nutnost nebo tak, ale pokud by někdo chtěl, tak klidně stačí mi napsat na Instagram anebo na Facebook. Zmiň můj Insta. Jo, takže tady mě slečna poprosila, jestli bych nezmínila i Instagram, takže tady budete mít i Instagram napsaný a je to teda Baronek Hypodrom, takže se určitě mrkněte. Oblíbené seriály, tak já upřímně na seriály vůbec nekoukám, takže asi žádný oblíbený nemám. Bude video, kde budeš mluvit o YouTube, jak ti přijde, jaký je a kam spěje. Tohle video je docela aktuální, protože jsem nad ním nedávno přemýšlela. A řekla jsem, že by to nebylo špatný téma a určitě mi napište jako... Myslím si, že by to nebylo špatný téma a určitě mi napište do komentářů, co si o tom myslíte a jestli byste o takový video stáli. Plánuješ nějaké kentaur sedlo nebo tak něco?
Asi neplánuju, s tím jsem spokojená, máme od Hausera, ale bude další kuň, tak ne, zatím ne. Určitě v budoucnu bych chtěla nějakýho, ale zatím se chci plně věnovat Falkovi a myslím, že na dalšího koně by při škole už asi čas nebyl. Tak a to je teda všechno, takže já už se vrhnu na objasnění tohodla. Vlastně byla to neděle ráno, kdy jsem si šla ukrojit rohlík na elektrický řezač, kráječ, pečiva. No a ten rohlík se tam zase k mě podělala ruka a já jsem si uřízla takhle bříško prstu, tohle z toho, jakoby. Takhle z toho krev jako svině, bolelo to hrozně, takže jsme jeli na pohotovost, kde mi to ošetřili a vlastně takhle zavázali a mám to takhle zavázané až do zítřka, kdy mi to budou převazovat. A vlastně udělala jsem to tak inteligentně, že to nešlo zašít. Takže jsem fakt dobrá. Škoda. A vlastně budou mi to převazovat a potom už snad možná budu dělat jakože víc věcí jinak, pokud by vás zajímalo, jak s tímhle s tím řeším Falka, tak určitě o tom budu psát nějaký článek nebo tak něco, protože věřte mi, že fungovat jenom s lavačkou je fakt těžký. A to i v reálném životě a hlavně u koní, protože třeba vyčistit kopyto jednou rukou je fakt zajímavý. A, takže určitě sledujte můj Instagram, kde pak bude o tom takový menší článek. A to už by bylo teda pro dnešní video vše, jenom že se vám líbilo, i když je trošku takový zajímavý. A ahoj u dalšího videa.